Ô, sacrish! Jo, počkej, jo, rychle přeby, Blaškoviči, a super, to je, Tak, to asi nebylo všechno, co? To by bylo asi moc jednoduchý. Ou, já se nemůžu otočit, to je blbé. Ježišmarja, tak umři, kolik toho schytaj ty parchanti. Oh boy, tady jsou vlastně ty bouchací lahvičky. A to je blbé. Tak šup. Někdo tady? Co? Nějaký vykuk? Že by na mě nějaký vykuk? Jo, co to bylo? To bouchlo, ale nic jim to neudělalo. Jo, šikovně jste se oši postavili k těm lahvím. A to už jsme jako venku z hradu? Ne, to teprve jedeme do hradu, aha. Tak to jo. Hele, tamhle ještě přežil šmejk. Tak. To vůbec nikdo neslyšel, vůbec to nezalarmovalo celou posádku tady v celém hradu. A nesnaží se mě všichni teďka zabít, jo. Tak. Jsme asi dorazili na konec? Nebo ještě ne? Už asi jo. Už to vypadá, že asi ano. Ups. Aha. je tady něco, co si můžeme vzít? Můžeme rozbít tyhle? Ani tou trubkou? Ne, ani tou trubkou. Vůbec si, na jakých číslech jsou zbraně? Trojka jsou pistole, čtyřka jsou samopaly, jasně, dobře. Aha, checkpoint. Ups. Dveře se nám zavírají. A... co jako? A, to je zdymadlo. No, tak to jo. No, krysa. A my jedeme dál? Aha, kapitola číslo 2. Doky. Jedeme asi dál, co? Akorát teda nechápu, proč Blaškovice dali takhle na jedno místo a Wesley ho dali úplně někam do prdele. Úplně někam jinam. Ježišmarja, no proto. To je všechno? To bude všechno a jdeme na... sakra. Kde seš? To bude lepší asi zjít tuhle stu. Za těma dřevnýma krabicema se docela blbě schovává. Tak, ještě tady někdo je? No to víš, že tady jich je. Ten se schovává, vylejzá jenom. To se dá rozbít.
se nedá rozbít, ani tohle se nedá rozbít. Ale tady jsou zbraně. Tak pojďte. Já vám neublížím. Skoro. Au. No ale už mě to nebaví teda. Kde máme tuhle tu? No, proto. Tak. Všechno to tady pobereme. A můžeme házet nože. Tady ještě něco? Už vypadá, že ne. Ještě nějakou zbroj potřebuje, ale tam něco se schovává. Aha, granáty. Akorát vůbec nevím, jak se hážou. Možná gejčkem. A nebo si na ně musím zase přepnout, ne? Ne, nemusím, dobrý. A ta pistole je co, sedmička. Dobře. Tak, musíme nabrat co nejvíce. Blbostí, předměty máme. To je další loď. To jdeme další loď. To jdeme zase další lodí. Co, něco tady je? Tady nevypadá, že by něco bylo. Ne, nic tady není. No, tak jdeme zase dál, no. Tak jdeme zase dál. Co si gecneme za kulomet. A dáme zbroj, ale k tý se asi nedostanu. Nejdu já zase zpátky. Jo, dostanu. Nejdu já zpátky, vidíte, já jsem přijel tam, že jo, tak... Mám plnou? Aha, já mám plnou. Tak to jo. Tak to jo. Ah, signál detected. Koho jsme... Oh, sakra. Ne, otoč se. Aha, jo takhle, ono mě to... Ups. Ups. Upsi, upsi. Jo, to je díka. A to byl granát. Takže gečkem. Takže klasika. Ne, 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 nic na mě házet nebudeš. Jo, ten má taky kulomet. To není fér. A já už nemám granát. Můžeme tady něco pobrat? Ale tady je tajná cesta. Kdo by to byl čekal? Aha, nová zbraň. Oh, to není asi dobrý čas to zjišťovat, co to je za zbraň. Tady se schovává. To už jsem asi zabil. Ne, ještě nepřebíjej. Dobrý. Jo, toho jsem ještě nezabil. Tak, dobrý. Slyším kroky. Jo. Ale to vypadá, že tady bude zase nějaký útok. Ono by to chtělo asi zabít toho pitomýho komandéra, který tady dělá ten alarm. Wow! Tak šup. Wow! Oh.
Tak, doplníme munici. Paráda. Tak, je po komandérovi. Tady už jsme byli. Ale ještě jeden zbývá. Dobrý. Tak. Fuj, to by bylo. Akorát nám došly náboje do těch samopalů. Ale co pak to bylo nějaká... Uhuhu. Bombenbass. Bombenbass. Tady máme ještě pušku. Tady něco máme? Tady toho máme. Vždycky člověk tak přeběhne rychle, aby ho náhodou nezabili. A pak se vrací a zjišťuje, že tady je spousta zajímavých věcí. Tak. A tady ještě. Tam nic zabilo? To fuck. Dobrý. A no, tak jsme se dali. Tak. A, ten. A jo, tady ještě. Ale ne, pistolky ne. Tohle jsem si chtěl vzít. Tak, všechno to pobereme. Jo, to bylo těsný. Prskej koberec. Hm. Tak. A asi tudy. Dokonce máme klíč. To jsem musel vzít někde náhodou. Hop. Jo, jenže to je nám úplně k ničemu, protože musíme... Ne. Tam něco bylo. Můžu to vzít? Co? Ne, tak ne. Ty šmejde. Ups. Tak jde, pak seš, vles. Já ti dám pozicion, že se z toho picneš. Tak, ještě něco? Něco jsme zapomněli? Ne, nic, vypadá to, že dobrý. Vypadá to, že jsme našli dokonce i granát. Když jsme si ten první tak skvěle vyhodili. Úplně někam. Dopryč. Ale hele, tady ještě věcí. To bude asi všechno. Tady něco? Ne? Dobrý. Tak jdeme dolů. A jdeme zase do podzemí. Upsi. Oh! Fuck! Já jsem přišel o všechen život a tady bude určitě nějaký šmejt podmorský. Vylez nahoru. Přemůže vylez nahoru. Tamhle. No nahoru ale vylez. Tak. Fuj, ty bláho. Ježišmarja. No, šup, lezeme zase. Už tady dlouho ne... Už tady dlouho nebylo. Hot left alt. A dobře, tak to stačilo. Na tam toho prvního úplně, kterýho jsme potkali, na to nestačila jedna. Tady je to nějaký, nějaká krypta asi. To vypadá jako nějaká krypta. A to asi nebude ten meč, který našli, co? To by ho tady jen tak asi nenechali. Co, tudy má doprava?
Ale těch mečů je tady hodně, takže to asi nebude on. Co to byla? Trojka to byla, že? Bum. Jo, do toho prvního to asi nestačilo, protože jsem se do něj netrefil tak, jak jsem měl. Nějaká poznámka. Poznámka od Helgy. No, to potřebuje, Helga si to potřebuje nechat přeložit, tohle to. Kudla házecí, super. Ale tam něco je. Spousta věcí. A tady jdeme hezky zase do podzemí se někudy plazit. Ups, co to bylo za zásek? Je, tam je vzadu ještě jeden. To není dobrý. To není dobrý. To byl dobrý zásah.